Čau chlape, já tě z celého srdce zdravím a chci ti říct touto cestou velice důležitou zprávu. Takže mě stoprocentně vnímej. Co kdybych ti řekl, že můžeš začít mít úspěch u žen, jako měl kdysi Casanova? Co kdyby si měl možnost pochopit věci ohledně žen do hloubky a díky tomu si přestal věřit těm mýtům, že mít spokojený vztah či partnerku je o penězích, postavení a vzhledu? Co kdyby si přitahoval ženy, jako magnet přitahuje veškeré kovové věci? Co když tohle všechno můžeš zažívat i ty, právě co se na to díváš? To, co ti zde říkám, není žádné sci-fi ani pohádka. Tohle vše totiž může být pro tebe realitou. Proto tě touto cestou nadšeně zvu na mou nabitou akci, která se koná jen jedenkrát v roce, kde se budeme věnovat všem technikám ohledně svádění, psychologie, kde si budeme věnovat hodnotám pravého muže a fíglům a typům, jak být králem ženských srdcí. Čeká tě hodiny nácviků a drillování na těch nejhezčích ženách a asistentkách a mnoho hodin v terénu s okamžitě zpětnou vazbou. Takže jestli se sebou si nespokojen a něco ti našeptává, že je čas na změnu, tak ti tvé vnitřní já našeptává to nejlepší, co může být. Je čas udělat změnu a ta sama nepřijde. Proto jednej, místa se rychle plní a jiná příležitost už nebude. Ta příležitost je teď. Klikni na to odkaz pod videem a já ti garantuju změnu ve tvém životě. To, co ti našeptává, je to pravý já, které chce tu změnu. Takže jednej teď a uvidíme se na akci. Chceš mít vztah plný vášně? Umět se seznámit? Najít tu pravou? Celý život hledáme odpovědi na otázky, jak na ženy, jak jim rozumět, jak je zbalit a svést a přimět je, aby se do tebe zamilovali a byl si konečně šťastný. Zažij akce se mnou a předvedu ti, že to jde prakticky, profesionálně a na pohodu, abys měl výsledky, jaké jsi vždycky chtěl, a to velmi rychle. I ty máš právo na to být králem ženských srdcí. Mít žhavý vztah. Plný erotiky a vášně. Porozumění, zábavy, jemnosti. Vedení. Hravosti. A mít partnerku svých snů. Být králem ženských srdcí a být šťastným.